No kdo je hodná kočička? No kdo je hodná kočička? Čau. V dnešním videu vám ukážu, jak budu vyrábět... No tak padej. Pocenty. Tak. Vám ukážu, jak budu vyrábět ochranný sklíčko na můj kolimátor. Tak jdeme na to. Kolimátor je Vector Maverick od firmy Vector Optic. Na výrobu ochranného skla jsem použil tohleto sklíčko na ryslištu, který určitě dobře znáte. A bude tam krytka na optiku, jo, zacvrkávací, do které to sklíčko vlastně vložím a zasunu na kolimátor. No a můžeme začít. Bohužel teda nemám jako vybavení, co bych na to normálně využil, jako třeba malá bruska a nějaký malý pilníčky a tak, to si všechno potřebuju ještě dokoupit, ale já vždycky, když něco vyrábím, tak je to improvizovaný. Jo, prostě sedím, napadne mě to a jdu to udělat. Jo, takže tohle je ten postup a zabralo to asi půl hodinu. Sklo jsem si naměřil pomocí 10 koruny, jak sami vidíte. Jo, ta velikost je přesná, jak jsem potřeboval. Takže jsem si to obkreslil. Pak jsem si vzal štípačky na dráty. Těma jsem to oštípal, co to šlo. A pak přišel na řadu pilník. Je to teda pilník na železo, jo, ale on i tak jako na to postačil, takže to bylo v pohodě. Po broušení pilníkem jsem použil jemný papír na broušení, abych srazil ty hrany a bylo to co nejvíc hladký. Tady vidíte ten kryt, do kterého vlastně vložím to sklíčko a bude to vlastně fungovat tak, že to budu moct kdykoliv sundat a nandat.
tečka je vidět perfektně, ale je možný, že když se o to pořádně podíváte, tak bude trochu mázlí to sklo, protože už má něco za sebou. Odstraním ty původní části toho krytu, aby to bylo prostě kulatý. Jo, neměl to na sobě žádný hrany a tak dále. Tohle je hodně na koleni a hodně velká improvizace, ale říkám, jelikož tam mám tu brusku, tak jsem zvolil tohleto pero, kterým se vlastně vypaluje do dřeva. Propálil jsem díru, tu pak obrousím a to bude vlastně držet to sklo, aby nevypadlo ven. A teď budu brousit, dokud to nebude co nejvíc hladký, a pak to dáme dohromady. No, já myslím, že dobrý. Je to hladký, tak uvidíme, jak to bude vypadat ve finále. Tak, teď ty dvě částky slepím izolační páskou, aby se to při nějaký manipulaci nevyklepalo a nespadlo mi to z toho kolimátoru. Je to složený, sklíčko drží výborně a já jsem s tím spokojený, vypadá to dobře a rozhodně to bude na pohled hezčí než to sklíčko na turistlištu. Tak a máme hotovo. Takže předtím potom. Já jsem spokojený. Nezapomeňte napsat do komentářů, jak se vám tohle video líbilo a uvidíme se zase příště. Čau.